násilí je v dnešní době bohužel pořád častější a častější věc. Pokud se i vy stanete obětí násilí, neváhejte se obrátit na místní oddělení policie. Třeba vás přijde zachránit právě major Ivan Felbl a nadstráž mistr Petr Vysel. Tak co, už nemáš tu rýmu? Šli s kolegou po ulici, přišel k nám neznámý muž, který říkal, že jsou v parku lidé s alkoholem a prý i s drogami. Dobře, my to půjdeme prověřit. Vy tady zůstaňte opodál, ať se nám nic nestane, jo? Půjdu tamhle tomu stromu. Jdeme rychle. To je úplná diska. Hele, co to je? Pánové, co to tady provádíte? Co jste to zahodil? Nic. Když jsme si směrali altánu, viděli jsme tam tři neznámé muže, kteří popíjali alkohol a pravděpodobně i užívali drogy. Okamžitě jsme k ním přišli a snažili jsme se profrustrovat. Co to? To jste mi dokázal to žilský. Já mě zveš? Muži se k nám chovali arrogantně, zvláště jeden se choval velmi agresivně a napadl mě. Vůbec jsem neváhal s tím ho spacifikovat. Hej, Slové! Slové, co se děje? Nechte ho být! Co vám už řekl? Vyšte jí seriál, kurva! Nechte ho být, nic vám neudělal! A nahoru jedem! Kesti! Tady ke svým kamarádům! A pane, co vy? Co je vy, vole? Kde jste tady dělal bordel? Nebo vás taky spacifikujem? Není to pro mě vůbec žádný problém. Tak se sklidněte. Přepište mi doklad totožnosti. Já nemám. Ano, a kde jste ho nechal? Buchy, kde? Tak mi řekne vaše iniciály. Jak se jmenujete? František. Příjmení? Holý. František Holý. Narození? 1990. Přesný datum narození. 13.4.1999. My si vás profrustrujeme, pane. No, tak si profrustrujte třeba svoji mámu, vole. Halo? Pusťte mě, vyhaň. Potřeboval bych frustraci na jméno, jak se to říká? František Holý. Na jméno František Holý. Cože? Jméno neprochází pátráním? Ano, pane, sdělili jste mi falešné iniciály. Jaký falešný? Já jsem František Holý. Řekněte mi skutečné jméno. Tak se zvedněte, pane. Tak řekněte mi ten doklad totožnosti. Vy jste ten kryta, co mě hodil vás. Stůj! Malem spal. Stůj! Policie! Stůj! Lejte si na zem! Jeden z mužů mi celou dobu připomínal tak jednoho pachatele, kterého jsme se nedávno pokousili spacifikovat v lese. Tím, že na mě v psychotropním stavu zařval, že je hrobník, se mi tato informace potvrdila a vůbec jsem neváhal s tím ho opět spacifikovat. Stůj! Stůj! Lehni si na zem! Lehni si na zem! Mířím na tebe! Lehni si na zem! Stůj! Stůj! Lehni si na zem! Lehni si na břicho si lehni, otočit ruce, ruce na záda a zvednou. Ty podařili z několika trestných činů, včetně spolupráce na trojnásobné vraždě. To je požívání alkoholu a drog, útoku na veřejného činitele a nepovoleného pohřbívání. Si tu si podařili i ze slovního útoku na veřejného činitele. A kde je váš velitel? Aligátor Zemar? Zemar!
Ale mě můžete pustit! Puste mě! Ne! Půjdeš taky ke kamarádu. Jo, a ty skočíš na hubikově. Jo, nechte nás vyparchanti. Vypadni od nás. Mlčte. Zasraný, kurva! To zas pohromadě, co? Nechte nás! Nechte nás! A jak vysvětlíte ty drogy? To se vám vymstí, vy hajzlové! A co si jako na to myslíš? Jak mi to vysvětli? Vysvětli mi ty drogy! Zahřejval jsem se, mě to posilí a zahřeje. Co to bylo? No kokain, no co by to bylo asi? Kde jste k tomu přišel? To je tajný. Mám doma... Řekněte mi to. Jeho táta to má. Ale mlč hubu. Já jsem hrajný, Hej, Petře, já volám, volám další hlídky. Odvezou tyhle ty dva pány, jo? A budete odvezeni na místní oddělení podání vysvětlení. A ty budeš odvezen na psychiatrii. Tichni, jo. Delta 101, Delta 101 a Delta 100. Prosím, přiveďte mi dvě další hlídky. Pánové přechovávali drogy, jeden z nich je podezřelý jako hrobník. Vy víte, o koho se jedná. Zavolejte mi další dvě hlídky, jo? Dva pánové potřebuji odvíct, jednoho si odvezeme. Tak čau, ahoj. Tak Petře, zavoláme ty hlídky, jo? Jasně. Pro pány si přijedou. Stůj! Policie! Chce utíkat. Proč asi neby neskončil ve vězení? Skončíte v něm i tak. A tam je jasný. Kdybyste byl v Americe, už byste byl popraven smrtící injekcí. No, ale tady jsme v Česku, takže dostanu nejmín 25 let a ještě mi dá si bude Zeman amnesty. Jak kájínkovi. Mlčte, prosím. Jo, jasně. Dažte jít k sobě. Hajzlová. Hej, jste pěkný ptáčkové, pánové. Začínáš mě pěkný sral. A vás to bude mrzet, protože spolušujete. S velkým zločincem. Nás to bude mrzet, jediný koho to bude mrzet, seš ty. A ty taky sklapí, ty parchanty brutalita. Policajní brutalita. Držte hubu. Stoj nebo střelím. Když jsme čekali na příjezd dalších hlídek, jeden ze zadržených se pokusil o útěk a protože nedbal mých výzev, postřelil se sem ho do nohy. Nebylo tebe, jak my jsme nikdy do nikdy nejšli. Jak byste mě poslouchali? Držte huby! Budete mluvit, když budete vyzváni. A to si máme mrtka za dvě stovky. A bych já jsem si přišel jenom... Stejně máš jenom nějakou tajemnou dětku. Já jsem si přišel, tady máte doklady, já jsem si přišel jenom pro budu, protože tady je hrozně velká zima. Ano, určitě se dostavíte na místní oddělení. Ano, vím, kde to je. Ano. Přijdu tam, kdy? To nevadí, ale co nejdřív, aby to bylo. Dobře. Sepíšeme to. Hajzla jeden! Když jsme čekali na hlídky, které mají odzvít zbývající pachatele, přiběhl k nám oznamovatel, který říkal, že si zapomněl bundu. Profrustrovali jsme ho a protože se choval neslušně, tak jsme mu udělali blokovou pokutu ve výši 1000 korun. Daktyloskopie, což je nauka o sledování papilárních linií na prstech, je jedna z nejspolehlivějších metod na usvědčování zločinců. Tuto informaci mají v kapse i poručík Josef Fašoun a major Petr Hrabl. Jsi na tom plavání? Jo, byl. Jo, tak to je dobrý. Já tam jdu zítra. Jo, tak to je dobrý. Doufám, že vyhraje Plzeň, ty vole, ale... No, to já taky, ale víš co, zasraná Slavie. Nový zápas s tou Slavií, a kde je Plzeň. Tak já mám dva lístky, kde mám peněženku. Co?
WTF? Někdo vzal peněženku. Kde mám tu peněženku? Já zavolám policii. Haló? A vypadá to, že mám hlášení. Delta 100, já Delta 101. Pánové v kolové 8 ohlásili, že je někdo okradl. Přejďte tam, přejďte to prosím prověřit. Jasně, jdeme tam. To bolí. A ještě tohle, svinio! Ještě!
To bolí. Jdeme. A takhle, protože už tam na tebe čeká eskorta.